Základní škola v Předměřicích nad Labem má mnohaletou historii. Toto školské zařízení slouží žákům především z Předměřic nad Labem, Lochenic, Nedělišť, ale také Hradce Králové. Na naší školu v současné době chodí 325 dětí a chtěl bych říct, že vlastně ta naše škola je úplně naplněná. My máme vlastně kapacitu 335 dětí, takže mě zbývá vlastně 5-6 volných míst a z hlediska vlastně legislativy jsem úplně naplněn. Takže škola je naplněná opravdu pomalu do poslední místečka. Co se týče té specializace, tak bych řekl, že my se jakoby zaměříme na základní vzdělávání, a to kvalitní základní vzdělávání. Takže nemáme tady specializaci na jazyky, nemáme specializaci na matematiku, ale chceme poskytnout to základní, co má základní škola poskytovat. Nicméně naše jakoby výsledky jsou takové, že naše děti, deváťáci se krásně připravují a dostávají se na střední školy, takže loni, když byl vlastně takový trošku ten zmatek, tak naše všechny děti se dostali v prvním kole a jedno, dvě dítě ve druhém. Škola dětem nabízí také řadu volnočasových aktivit. K dispozici mají kroužky dovedné ruce, sportovní počítačové kroužky a důraz klade škola i na umělecké vzdělávání. Škola úzce spolupracuje se základní uměleckou školou Chlumec a také Smiřice. V době natáčení ve škole probíhal robotický týden, během kterého se děti seznámily s nejnovějšími technologiemi, například s virtuální realitou nebo programováním. Určitě jim to přinese to, že hračka není jenom hračka, ale dá se s ní i spousta věcí naučit. To znamená, tyhle ty moderní hračky jsou takové, že dokážou je naprogramovat, dokážou ty hračky si přizpůsobit tomu, co se jim v danou chvíli líbí, nebo naopak to, jaký úkol dostanou, aby s tou hračkou dokázali splnit. Vyzkoušeli jsme si programovat takový vláček, že jsme stavěli na kole různé kódy a pan nám říkal, jak to máme ovládat, kam to máme dovést a jak to máme udělat. Potom jsme si vyzkoušeli ovládat takové kuličkové roboty pomocí telefonu. Základní škola disponuje krásnou tělocvičnou, která je hodně využívána nejen pro výuku, ale také volnočasové aktivity. Chloubou je i obsáhlá knihovna, kde se konají nejrůznější akce. V nadcházejících měsících čeká školu razantní stavební zásah, který výuku ještě zkvalitní. Máme tady velkou vizi, která se bude realizovat společně ve spolupráci s naší obcí, a to tak, že nahoře na půdě bude probíhat kompletní rekonstrukce a to půda se promění vlastně ve 4 odborné učebny. Bude tam počítačová učebna, přírodopisná učebna, učebna fyziky a jazyková učebna. Stavba půdních prostor bude realizována od letošního měsíce dubna a trvat by měla zhruba 12 měsíců.